Pojďme se podívat na obloukovou a bodovou elasticitu poptávky. Proč vlastně počítáme elasticitu poptávku dvěma způsoby, to znamená pomocí obloukové a bodové metody. Pojďme si to ukázat. Tak, pokud se jedná o obloukovou metodu, takže oblouková metoda. Co to vlastně znamená? Oblouková metoda se počítá pomocí tady toho vzorce. EPD se rovná x2 minus x1 lomeno x2 plus x1 děleno, a to samé, akorát to bude z P, to znamená P2 minus P1 lomeno P2 plus P1. Tak, zatím asi netušíte moc, co ten vzorec znamená, my si potom ukážeme v příkladech, jak do něj dosadit, ale teď nám jde o něco jiného. Proč se používají teda dvě metody? Představte si, že tady do prvního grafu, tady bude Px, cena statku x, a tady bude množství statku x. Tak a já tady zkusím takhle nakreslit poptávku. Tak, ještě takhle víc prohnu. Tak, takže to je naše poptávka. OK, no a teď jde o to, že co my vlastně, když počítáme poptávku, tak co vlastně tou poptávkou počítáme? No, my jsme si říkali, že my vlastně vyjdeme z nějakého výchozího bodu, to znamená, tady budeme mít px1, nebo takhle, já, aby to sedělo s tím vzorečkem, tak já to napíšu jako p1. No a p1 asi nás nepřekvapí, že tomu bude odpovídat nějaké množství x1. No a potom tady budeme mít p2, no a p2 tak tomu bude odpovídat množství x2. Tak. No a teď je o to, že vy totiž, když si ty body označíme, tohle bude bod A a tohle bude bod B, tak jde o to, že vy když začnete počítat tu obloukovou metodu v tomhletom grafu, tak vy vlastně počítáte vzdálenost mezi body A a B. Ale jakou vzdálenost? Ve skutečnosti vy vlastně vypočítáte tohleto. To znamená tu modrou čáru, která přímo spojuje body A a B. To znamená, vy vlastně řešíte, když se sníží cena, tak jak moc se zvýší tohleto množství. Ale když počítáte tohletu obloukovou, tak vlastně opravdu počítáte jakoby rovnou spojnici mezi tím Ačkem a Bčkem. A jinak řečeno, ona vám tam začne vznikat nepřesnost. A ta nepřesnost je tohleto, protože vy nechcete přece vypočítat tu přímou, tu modrou čáru, že jo? Vy chcete ve skutečnosti vypočítat tuhletu černou. Já si tady když tak jenom vemu, jo, vy chcete vypočítat tuhletu černou mezi nima. A ne tu modrou. To znamená, že tam začne vznikat nepřesnost. No ale, když začnete používat, nebo respektive takhle, když na to půjdeme jinak, jakým způsobem byste tu nepřesnost odstranili nebo zmenšili? No, když to ukážeme, moment, já si to tady... Tak, když tady budu mít px, tady zase bude x, tak zase to tady takhle nakreslím, to bude zase ta naše poptávka, je to prostě úplně stejný samý obrázek. Tak jakým způsobem ten výchozí bod, ten bod A bude stejný. Tak. A teď jde o to, jakým způsobem byste tu zelenou nepřesnost, kterou máme v tom levém obrázku, jak byste ji zmenšili. No tak, že ty body A a B přiblížíte. To znamená, když to Bčko teď posunu někam sem, to znamená blíž k tomu bodu A, tady bude nějaký x2 a tady by bylo p2. Tak si všimněte, že teď, když to spojíme, zoom. Tady je teda ten bod B. No a zase, ta zelená nepřesnost je jaká? To je tato. Vidíte, všimněte si, že už je menší. Ano? Není to ještě přesně ono, to, co chceme, my chceme tu černou čáru, ale už je to menší. Tak, no a tím pádem už asi není tak složitý odpovědět na to, co když já budu chtít, aby ta nepřesnost tam vůbec nebyla. Takže zase, P1, X1, a to je bod A. No tak jakým způsobem to udělám, aby opravdu ta nepřesnost zmizela? No udělám to tak, že si všimnete, že když ty body A a B přibližujete, no tak ta nepřesnost se zmenšuje a zmenšuje a zmenšuje. To znamená, že my se de facto budeme snažit jakoby o to, aby vzdálenost mezi body A a B byla de facto nulová. Nebo když to řekneme matematicky, aby byla nekonečně malá. To znamená, budeme ty body A a B tak dlouho přibližovat, že ta mezera mezi nima bude tak strašně malinká, tak nekonečně malá, že ty body de facto budou ležet na sobě a tím pádem ta zelená nepřesnost vůbec nevznikne.
A tohleto, jak toho docílíme matematicky? No právě tím toho docílíme tou druhou metodou, bodovou, právě proto se mu říká bodová, že ty body jako leží na sobě, bodovou, a matematicky se toho dociluje pomocí derivace. To znamená, když je vlastně derivujete, tak tím právě říkáte, že ty změny jsou tak strašně malý, že jsou vlastně nekonečně malý, že vlastně jste na konkrétním bodu té křivky, v tomhle případě poptávky. To znamená, že my bychom to zapsali jako dx lomeno dpx krát px lomeno x. Já když tak tady možná to krát takhle jako udělám, jakože to krát, jo, aby se vás nepletlo jako křížek, jakože x, jo, a tak dále. Prostě mezi těmi zlomky je krát. Tak. A tohleto je právě ta derivace. Jo, zase, tohleto pochopíte, až si budeme ukazovat konkrétní příklady. Jo. Teď nám jde jenom o tu myšlenku. A takže, k čemu jsme vlastně dospěli? Dospěli jsme k tomu, že oblouková faj, můžeme použít tenhle ten vzoreček, který tady máme, OK, ale musíme počítat s tím, že ty výsledky nemusí být úplně přesný, no a pokud budeme mít možnost použít tuto bodovou, tak ty výsledky budou přesnější. Ale my si ukážeme, že vždycky záleží na datech, které máte k dispozici, protože pro tu obloukovou potřebujete trošku něco jiného než bodovou. A to si ale ukážeme až v následujícím videu, takže doufám, že to bylo aspoň trochu pochopitelné a já se na vás budu těšit zase příště.